Jak máš zatím odehrané placementy? Hele kámo, hraju zatím na tréninkovém účtu, na mém třetím účtu a mám 3-1 teď. Ale ještě netryhardíme, ještě hrajeme čistě na jakoby trénink, jakoby, aby jsme se jakoby rozehráli. Zkusíme se pojet na redko TV, jestli tam bude. Minimálně zjistím, kde začínal. Mappingu to týmu, ať ví. Můj tým pressuruje na všech linkách, takže si můžu tohle dovolit udělat. Nice. Tak Oriana je furt na lince, Trendle je na lince, takže můžu jí to tady vzít. S tím ani nic neudělaj, vezmu jí tohle rovnou. Takže ještě trochu víc pozoru. To je double kill. Tykej ke mně. Kámo, dežu, nebo jsi zase slepej? To bychom měli stíhat, bych řekl ten first break tady na mid lane. S tím Heraldem. To je easy. Ten budeme hit. Ještě můžeme doprovodit i hit na ten druhý. Je to first break, tak proč to nepoužít, jakoby. Spoustu damage do té druhé daj. Oh, ta botlinka tam hrozně overstayuje, what the fuck? To jako co dělá, to co děláš? To není dobrý, no, takový trovování, ty vole, nevím proč to dělají, prostě ti lidi. Zas tady Raven dead, prostě, kámo, I don't know. Já mu točíš teď, vole, no? Já dám radši tohle. Ale já jdu po ní, vy zabijte to Oriana. Takže okej. Okay. Jo, teď ještě mláč. Jsou! No, teď konečně udělal enemy tým chybu, ty vole. Můžeš prosím tě damageovat tu turetu, kámo, plus. Díky. Okay, to se dám už. Myslíš, že nás budou chasovat? Jako, ale máme tady trapy, to je OK. Mohl bych to zkusit trochu rozplit, jako mám zase 3 litry u sebe, já nechci úplně jít crazy. Chci udělat trošku pressure, ať mě musí... Mám inhibitor. To byl můj cíl, takže Gucci, Gucci, Gucci. End this game! Jaký crowd control někdo? Tady ven blokuj mě. TFE! What the fuck? Ale co dělám kam, já jsem úplně zmatený ty vole. To hrozně špatně jak bylo. Já se do nepohnu, kámo. Úplně zmatený, kámo. Oh, jestli budu takhle špatně hrát, ty vole,
i zítra, nebo až budu tryhardit, tak to nedopadne dobře, jakože hraju fakt otřesně. Tak Dario si pojď. Co dělá toto fakt? Kámo, what? A další double kill, I love it. Hashtag Mauka is free. Rampage, let's go. No, tak najednou máme 4-1, no, ale jsi nepozadu. Já prostě musím použít objektivy do té doby, než budu mít Randuin, protože to je obrovský power spike. Až bude mít Darius Randuin, tak teprve můžeme reálně něco zkoušet dělat. Ty Randuiny nám prostě hrozně pomůžou. MVP triumf. Nevím absolutně, jak jsem to udělal, ale nějak jsem to přežil. Lul. Darius, si pojď. Poni. Pojď, damageuj. Koku, vole, mačkej tam to pravý tlačítko, ty vole, ukaž, jak to tam mačkáš, ty vole. No, tak se mi to líbí, pojď, znásilni to. Mačkej to úplně. Stavujem se, guys, what the fuck? Chill! Já se bojím, že nás tady, vole, hrozně vyjebou teď. Kogmav, co ten Kogmav dělá, kámo? Hej, já nevím, ten Kogmav to trolí, nebo? Pojďte! Kogmav broker. Tak kámo, ten kok je úplně mentálně postižený, ale vyšlo mu to. On to mne facetankoval, ten kok, I don't know. Prostě kok má, vole, feel like 5000 HP Maokai, prostě. Ten kok má stejný playstyle jak ten Maokai, jej. Ale jako vyšlo mu to, no. Nevím jak, ale vyšlo mu to. Jako my můžeme vzít možná inhibitorovou turret, nebo jak se s tou turretu. Stavím se, sedem na to. Hey guys, proč jste na midu do... Prostě, kámo, přemýšlíte občas o té hře, třeba lidi. Já nevím prostě, proč jsou na mid lane. Díky, že používáte mozek, jenom ve svém životě. To je bal teď hrozně. To je hrozně špatně teď. Teď ten teamfight. A hraje, vole, kričku, no. No, kvěčko! Ekve, vole! No, vidíš, komba, pěkně, ale ten Bram to zablokoval vši. Oh, nice. Nepohnu, prosím. What? Wow. Co to bylo? Já teď jsem zahrál dobře, celko. Teď jsem zahrál solidně. Tak to je tiltr, kámo, Darius pokeričkoval. Nebo jako já jsem taky zahrál dobře celku v tom teamfightu. Teď jsem konečně se trochu orientoval a fokusoval jsem dobrý targety. Jako my to s tím Kogem zergnem, ale potřebujeme Kog'Mava. Jak nemáme Kog'Mava, tak... Ten Lee je teď na botlane, nestíhá, kdyby se posral. To posral ten Lee. V životě za junglera nemůžete jít odbraňovat prostě Linky, když ty vole, je tam Baron. Je chlapič. Pokud vyloženě vám to nepušuje jakoby bázi, tak... Já
tě chcou, vole! A do piče! Zdenimo ty vole. Uhoho! Lol, kámo, ti musí být taktilt, what the fuck, jak jsem tohle zastřežil, no jo? Armor prostě, armor je broken, Randuin je broken. Prostě hrej Yasuo v týmu, hrej Tristánu, ale já se postavím Randuin a budu OK? Jako nemusel by tady mít bardu, ale... Nabejte. No, v tomhle je ten Warwick, prostě v tomhle je ta síla Warwicka, prostě. Vysteru na něj, nebudu ho chasovat, nechce, aby mě ukajtoval. To je zbytečně by to bylo. Kdo máš flash, máš něco? Ten jsem se zase nechá nabejtit vůbec. Chilluj brácho vole, máme to. Jako, kdybych šel potom k synovi, tak je to 2 za 0. A takhle je to 2, ne, tak je to 1 za 0 a takhle je to 2 za 1, což je prakticky to stejný. Se dá říct. Kamel má 0-3, takže ho to nezajímá, prostě ta je stejně v píči a prostě whatever. Já se tady vezmu first break ještě k tomu. Aspoň je to... Ty vole, já to prostě vezmu. Já na něho jebu. Já ještě ho zabiju týpka. No, blisteru na něj, to zase nebudu. Nebudu to přehánět, nevím kde je Syndra. Nevím kde je Xinzo, už... Už prostě můžou jít na top lane a nebudu gridit prostě. BOOM! What? Tohle byl dobrý play, s tím už jsem byl spokojený. Ty vole. Petr Jungler win, jako mám 8-0, no tak asi jako nic na tom bude. Jako tu tower bychom fakt potřebovali, to asi půjdu na silu. Tak, auto attack, Hydra proc. To by měl chcípnout, ne? To nechcípne? Tak já vyspěť mi to. OK, 10-0, ještě 10 kilo, guys, jo? No dobrý, nebudu zase úplně stupid. Jako divovat bez minionů, to bych byl už fakt stupid asi trošku. Ale oni... Ah, shit, bro, tak jo. To jsou rád, že FF0, fakt se potřebuje odpočinout už.